Kapitola, sčítání 9+, plus, odčítání 11-, minus, strana 8, cvičení 5. Přečteme si zadání. Prohlédněte si grafické znázornění, vypočítejte a napište odpověď. Jdeme na to, nejdříve si přečteme zadání slovní úlohy. Adélka a radím se učí plavat. Okolik kolik metrů více uplave Adélka než radím? Tak jdeme na to. Adélka, ale tady není opravdu vůbec nikde napsané, kolik ta Adélka uplave. V zadání bylo, že si mám prohlédnout grafické znázornění. To je asi tady to. Tak, Adélka, kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a tady je napsáno metrů. 11 a já tam nebudu psát celé slovo metrů, použij zkratku. M. 11 metrů uplavala Adélka. Jak je to s radímem? Ještě si to tady zapíšu. Radím jenom sem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak. Takže radím 7 metrů. Tak a na co se ptali? O kolik metrů více uplave Adélka než radím? No to je jasný. Tady o tenhle ten kus. Radím uplaval jenom sem a Adélka ještě takhle navíc. Takže abych se dostal k výsledku, tak od té Adélky 11 metrů odečtu to, co uplaval radím. Tak, no a dostanu tady ten kousek. To je o to to je ta vzdálenost, o kterou ADL uplavala více. Takže 11 metrů minus 7 metrů rovná se 4 metry. No a napíšeme odpověď. To si musím nejdříve znovu přečíst otázku. O kolik metrů více uplave ADL, než radím? Takže začneme. ADL, velké písmeno na začátku věty. A taky adélka je jméno. To taky je s velkým písmenem. A D. K. Adélka. Tohle by byla adélka. Já chci adélku. Adélka up la V. O. Co jsme vypočítali tady čtyři metry více, tam je měkké i, více, více, než kdo, než, ne, a je tam ž nebo š, než, ž, než, než radím. Radím je jméno s velkým písmenem R a dím. Dí se píše d, a protože tam slyšíme j, tak tam píšeme měkké i radím. Tam bylo tvrdé, tak to čtu radím. Ne, je tam měkké, radím. A na konci věty samozřejmě tečku. Tak máme všechno, ještě jednou si to pro jistotu přečtu. A délka uplave o 4 metry více než radí. Odpověď napsaná, všechno vypočítané. Tak teď se do toho pustíme.